Nani, šla byste se mnou dnes na večeři? Co byste řekl, kdyby si přivedla přítelkyni? O páté se dívka líbí, večer poslední. Při večeři leco slíbí, kdy to vyplní. Muž si myslí, na co čeká, slib je přece slib. Když je mi strkal peníze, to je toho, ty prdá. Teď ještě ne, až za chvilku, až zhasnou světla v páru. Slíbíš mi, že budeme v 11 doma?